Tak víte, že před loňskými Vánocemi proběhla v Severočeském muzeu výstava Design Vánoc, která představovala vánoční ozdoby a dekorace jak v tom historickém pojetí, tak taky v tom designovém současném. A o tu výstavu projevila zájem České centrum v Sofii. My samozřejmě chceme zejména, kromě té historie zejména, to, co se děje v tom, jako v současném designu a v současných vánočních ozdobách a dekoracích, tak představovat i v souvislosti s křišťálovým údolím po světě. A tenhle ten zájem nám přišel jako dobrá příležitost ten krok udělat. Takže jsme podpořili tou dotací 389 tisíc korun Severočeské muzeum, aby mohli tu výstavu převést a na místě ji realizovat. Je to 5 měsíců, doba, po kterou ta výstava v Sofii bude, takže to vnímáme jako dobrou příležitost právě pro tu prezentaci.